jako přední český psycholog jsem samozřejmě proti fyzických trestů, jo, když vidíme, že ty rodiče opravdu fyzicky trestají ty děti. Za prvé můžete způsobit docela těžký trauma. Jo, protože když ten dospělý chlap nebo starší žena po 30, jako by z ničeho nic chce dát ten pohlavek svému dítěti, tak bez rozehřátí, jo, ty klouby můžou být poškozený, jo, takový nějaký problémy s klouby, je to velice drahý, je to velice náročný na rehabilitaci, to je první věc. Druhá věc je samozřejmě, ani jako chlap se na to nemůžu dívat, jo, protože často vidím i venku, jo, opravdu, že ten chlap bouchne to malé dítě, ale já tam vůbec nevidím práce jakoby s tou váhou, jo, když opravdu jakoby se otočíme a dáme tu nožku dozadu. Je na to třeba dávat opravdu větší pozor a toto téma trošku se tomu víc věnovat.